za ten projekt. Prosím tě, udělej další, tohle to bylo naprosto geniální. Jak jsem říkal, tady ten člověk, který já to znám z tábora, asi byl 5 let. Tady ten je ten komodí, který byl za to, že natáčí na YouTube, protože ten zabil do někoho. Kolik dírek vypustíš? Děkuji za video, to není ani na YouTube. Hej, ten školbus, to je přesně to, co já potřebuji domů. Neviditelný ochranný. Takže když si dáte header školbus, tak můžete jít do deště, nikomu tady bude vidět, že vám také bylo nezmokne, protože máte neviditelný štít, jasně? Chcete to vážně? Jako to? To nejsou stříhali, to fakt to... A to je hustý! To je hustý! To je fakt hustý! Děkuji. Vždycky jsem dělal. Tak bylo to vždycky do mikrofonu, to je paláska, na prostě antitalent, takový, ale je to hustý. Já jsem čekal, že tam bude něco jako... Já to měl takže mám docela štěstí, že screenshot pro to. Když si hodláte na plavi, tak je na skoro čekala, já vám říkám, že si to uděluji a prostě zruším. Smažuji a fakot. Takové věci je pořád nebylo. Já mám šel sejmout do toho. Nejlepší kamarádi, ale jako normálně, já beru to, že praví kamarádi si pozdají toho, že nám dělají na schvály, jsou tam kuráci a tak. Ale jakmile váš kamarád tak je třeba děkovat, tak už to není kamarád, to je smrt, se kterou byste se neměli kamarádi. Já mi takovou kamaráda, a pokud se problému, takže se zabije. Pošlete mi Bobů oficiální kanál, abych měl takového ráda. Jasně. Mám reagovat na své vlastní video, se kterým jsem spolupracoval? Vy máte teda nápady? Ne! Samý stejný videa. Fuck off, no. Ne, oni mi budou posílat. Je velmi kreativní, výborně se to mě to takový, že to bylo, je to bullshit. Bullshit, já mám to vydávat, opravdu. Ale když mě taky někdo posílá, každou chvíli přesně jsem to video viděl, promiň, ale všechno smysl. Tak se na to nedělí. Možná to bude oficiální strajku. Ale já vím, jak to udělal, když jsem to vyrostl, jak jsem to popíral tady a to je narozeniny. To je smutník jako mikro, to je kuková smůsa, to je smůsa, ale víte co, já už to video viděl, haha! A to bude tak že nemůžu se dívat na moje fotografie, jen to podpořím právě. Jo, jasně, pošlete mi moje parkourový video, který jsem sám stříhal, sám natáčel a sám vydal. Jo, budu reagovat na toto video. Geniální nápad, jistě. O bože, to je úplný parkour, když jste hotový, tak jestli je. OMFG, what the fuck, wow. Ok, stačilo, kdybyste se náhodou chtěli naučit parkour, co teda vaše rozhodně. O, reklama! Víte, informací máte, pokud studujte. Ok. Já jsem úplně umíral, když jsem zoomoval tady ten face. To bylo naprosto geniální. Já jsem původně takhle si dostal na tu náhodovku nebo reakci, jo? To bylo úplně geniální video.
poslední stránku svých e-mailů. Dole, chausí se. Ale, kdybych vám dával, e-mail na to, abyste mohli psát. Prosím vás, nepište mi takovéhle zprávy, nebo se mi neptejte na to, jestli se můžu dostat, a nebo se mi neptejte na to, jak